Těžko se mi hledá slovo, jak popsat pracovně tehle rok. Podařilo se nám vyprodukovat 3 závodní kamiony. Arnošta, Niciase a Vincenza. Do toho připravit Karla a na Dakar budeme dávat podporu 5 závodním kamionům v celku. A to nemluvím o 3 nových asistencích, další asistenční auta, no prostě tehle rok toho bylo opravdu hodně. A to všechno se objevovalo s hlavičkou MM Technology. No a já si myslím, že vám dlužím vysvětlení, co to vlastně to MM Technology je. A proto, abych vám to vysvětlil, tak na to nebudu nikdy sám a vydáme se do dílny, kde bude ještě to druhý M-ko, abychom vám vysvětlili, jak vlastně vnímat MM Technology a co to vlastně celý znamená. Tak pojďme na to. Tak jsme tady, u nás v dílnách MM Technology, kde to všechno nezačalo, ale všechno hezky pokračuje a já doufám, že do budoucna třeba i někde jinde. Tady je to moje druhý M-ko, nebo já jsem jeho druhý M-ko, to je otázka. Prostě MM Technology. Já bych mohl říct, že to je značka, která pod sebou skrývá výzkum, vývoj a výrobu závodních speciálů, kamionů samozřejmě, na Rallye Dakar a další dálkové soutěže. Říkám to správně. Nazdar. Čus. Jsem rád, že si řekl, že jsem první Jemko. Že to jsem neřekl, já jsem to jakoby neřekl. Ale je to pravda. Dobře, ano, je starší, můžu dát přednost, že jsi první Jemko. To začalo jednoduše. Úplně jednoduše. Začalo to tím, Počkej, já jsem ještě neřekl, jak jsi měl říkat, že to začalo. Jak to? Já jsem teďka chtěl říct, že jsi mi řekl, že jako jo, že to je pravda, to, co jsem řekl, jo. A že teďka se pustíme do historie, jo. Dobře. A teď začne historie. Takže je to jednoduchý. Teda ono to jednoduchý není, ale takhle to vypadá jednoduše. Před 20 lety se koupil první kamion z kopři vytáhnutý. Ano, to víme. To se byl takto malý a já jsem s tím kamionem na první Dakar. 2003. 2003. Ano. A ty jsi byl zakousnutý na mých zádech. Pamatuju si. A teď 20 let se tvořili a tvoří Ano. kamiony a za těch 20 let ty si dospěl do této podoby, jak seš, jak vypadáš a co děláš. A v té chvíli si se stal tím druhým M-kem. Takže já jsem teďka vysvětlil, co to je MM Technology. Takže a máš pravdu, že to je výzkum, vývoj a výroba. Takže vlastně to není jako Martin Macík, MM, ale je to jako Macík, prosím vás. Jo? Také všichni mají jako Macík a syn. Ano. A vzhledem k tomu, že já mám syna takový, jaký mám, egoistů, prostě starý, to jsem nechtěl říct, aby si mě neto. Takže jako já jsem to první Jemko a já doufám, že mi to ještě chvíli vydrží, pak už je to jedno v podstatě a ty jsi to druhý. Super, takže to byla historie. Velmi zkrácená. Já si myslím, že jako říct 20letou historii během téhle 1 minuty, to je super. Já si myslím, že by to stálo za to opravdu rozebrat, ale od toho tady nejsme. Ale řekněme, že zatím je teda 20letá historie, kterou si řekl, která začala tenkrát. A během té doby, když jsem dobře počítal, respektive spolu jsme počítali, tak jsme se dopočítali, že jsme vyrobili 13 závodních kamionů. Kolik jich do teďka jezdí? 7? Si myslím, aktivně? Asi cca 7, jich jezdí aktivně. Z toho je to 6 generací. No musíme říct, že se 6 generací, to jsou vlastně ty kamiony, které se jakoby nepřestavovaly do jiné podoby, respektive technologicky jiné podoby. Takže abych to dobře pochopil, generace znamená, že pokud máš kamion, který má stejný šasí, i jinak vypadá, to je jedno, ale má stejný šasí a řekněme, ty pohonné jednotky jsou stejné. Berme to, že technologie je to, co je vevnitř, to znamená to, co ty lidi nevidí. To, co je face, tak to je jedna z věcí. To znamená, tak to je ta technologie, která tam je. Takže těch technologií změn tam bylo 6krát, to znamená 6krát. Takže proto 6 generací. A ta nejnovější generace teda je Arnošt současně. Úplně ta nejnovější technologická generace je Arnošt a pak ještě existuje další a ta je tamhle v kancelářích. Pravda. O který ještě nevíš. Počítače, o ty ještě já nevím, to se třeba dozvím. No. Ale dobře, takže už víme teda, co je MM Technology, víme, co dělá, víme, že to je značka, víme, že má dlouholetou historii a že jsme si dali na čas, že teda po 20 letech jsme s tím teda vyšli ven. Ale to je úplně jednoduchý, protože ty jsi dospěl. Vidíte to, jak je to jednoduchý. My se i tady dozvíme vlastně, co to opravdu MM Technology je. Ne, ale teďka, abyste ještě vy pochopili srovnání, jo, jenom laicky. Mluvíme MM Technology, máme tady Big Shock Racing, pak tady máme nějakou svoji posádku, teďka nově týmy Italtrans, teďka nově týmy třeba Projekt 2030, nebo třeba postavený podvozek pro Van den Hoyela do Holandska. Jak tohleto poskládat, aby to člověk pochopil, co je a co pro koho zajišťuje a co se jak komunikuje?
Zase je to strašně jednoduchý, je to tak, že my vlastně máme Big Shock Racing a to je tým, který závodí dálkové soutěže. Profesionální tým, který má vlastně množství lidí. To množství lidí zajišťuje všechno okolo těch soutěží a vlastně produkuje tu soutěž a pilot, kopilot, technik a tak dále. Prostě tak dále. ten tým tam je, jako takový. Vlastně. K tomu je samozřejmě nějaký tým, který jede s náma, to je Italtrans, k tomu je ten tým Projekt 2030, k tomu je Van Oil a tak podobně. Teď to jsou jednotlivý a teďka jsou týmy. Ale pro tyhle ty týmy někdo musí dělat ty auta, musí ty auta generačně připravovat a tak dále. A to už není ten Big Shock Racing, protože ten Big Shock Racing nemá žádný technologický jako základy, to je čistě jako ten profesionální závodní tým. A k tomu existuje ta značka MM Technology, která vlastně toto všechno zajišťuje. Takže a pro všechny ty týmy. Technický support. Celý, úplně naprosto jednoduše. Kompletně, od toho vývoje toho kamionu až teda po tu asistenci na Dakaru. Samozřejmě, protože jako ten tým Big Shock Racing, ten tým Italtrans, ten tým a další si vlastně od někoho musí tu svoji techniku jako takovou nechávat udržovat a nechávat vlastně vyvíjet nebo řekněme udržovat po tom závodě a do cíle ho dotáhnout. A to je tedy tým MM Technology. To je tým MM Technology, protože to nejsme jenom my dva, ale je to samozřejmě množství lidí v té dílně, množství lidí v tom vývoji, ty inženýři dneska těm nejstarším inženýrům je 80 let, to znamená v téhle chvíli to jsou všichni ty lidi, kteří jsou spojení a to nemá s Big Shock Racingem, to nemá s Italtransem nic společného. To jsi mi docela nahodil. Nejsme to jenom my dva. Strašně důležitý, i když jsme vidět, nebo respektive hlavně v mý osobě nebo mojí posádce, tak opravdu to nejsme jenom my dva. Tehle rok začal, kolik lidí pracovalo v MM Technology? Jako tento rok? No na začátku. Asi 10. A na konci? No na konci se tady střídalo tak asi 27 lidí. Přibližně. Samozřejmě jako ty lidi nemůžou pracovat 24 hodin denně. To znamená, střídali jsme se různě na směny a podobně, ale vyprodukovali jsme to, co jsme vyprodukovali a to uvidíte na Dakaru 22. A to je 5 závodních kamionů, 8 doprovodných kamionů, 6 doprovodných vozidel, respektive preskár a nejspíš největší závodní tým na Rally Dakar 2022. Já to ještě upřesním. A teď pojď to, ještě to vyhypuj. Protože jako to nesnášíš slovo největší. Není to jako největší. Kamionový je to největší tým. Já jsem zjistil. Jo, to jsem nezjišťoval, ale prosím vás, já to jako zjednoduším. Jsou to 4 velký doprovodní kamiony. Víš, to jsou naše, ale pak jsou ještě další doprovodní kamiony. Já se bavím o tom celém týmu toho MM Technology, co tam jako jede. Respektive takhle, to jsem řekl špatně, celým tom týmu, který vlastně sdružuje všechny ty týmy dohromady, když to řeknu jako blbě. To ano, ale to už se nebavíme o té technologické části, ale bavíme se o té organizační části jako takový. A tam samozřejmě jednu z hlavních rolí hraje ten Big Shock Racing Team. Ano, přesně tak. To si prostě musíme říct. Tak díky tomu a vůbec díky úspěchům, který jsme v posledních letech měli, ať už moje posádka, tak celý tým, tak díky tomu tady jsme a vysvětlujeme vlastně, co MM Technology je a vůbec máme tu možnost vyrábět, já bych si troufal říct, jedny z nejlepších kamionů na světě. Já to doufám. Ale jo, najednou. Před chvilku jsem nemohl říkat největší, nejlepší a tak dále, a teď už jo. Ne, tak to je MM Technology, to je celý k vysvětlení. Jo, souhlasíš? No souhlasím, na začátku jsme mohli říct, co to je jako jednou větou a potom a bylo to. Jo. Takže výzkum, vývoj a výroba závodních kamionů na Rally Dakar a další dálkové soutěže. Tím bych to asi... Nazdar bazar. Díky.